Ti, co věří v kouli, tak to je víra, když to my, kteří to chodíme ověřovat do terénu, tak zjišťujeme, že prostě to není koule. Já si myslím, že to je naše výhoda nás plochozemců, že my skutečně chodíme do terénu a ověřujeme si měřením. Mají pravdu. Já jsem si nikdy nic takového neověřil. A jediný, co dělám, je, že slepě důvěřuji vědcům. Ale jsem programátor. Není v mých silách jít ven udělat nějaký experiment. Co teď budu dělat? Naprogramoval jsem simulaci kulaté a ploché země, abych zjistil, která z nich funguje a která ne. Ale ještě předtím, než vám ukážu, co jsem zjistil, bych vám rád řekl něco málo o tom, proč toto vlastně dělám. Plochozemci a debaty s nimi byly pro mě vždy neuvěřitelný. Vždy jsem přemýšlel, jak těžký by bylo někoho takového přesvědčit a ukázat mu, že se mýlí, ale čím víc jsem se o ně zajímal, tím víc mi bylo jasný, že to prostě tak jednoduchý nebude. Hrozně se mi ale na jejich přístupu líbila jedna myšlenka o hledání pravdy a vlastním ověřování toho, kde žijeme. A proto jsem se rozhodl si udělat tento vlastní experiment. Ale můj experiment je jiný, než se normálně dělá, a to v tom, že je zcela virtuální a nejsem zde limitovaný na spoustu věcí, co v realitě. A i když jsem předtím věřil, že je země kulatá, tak jsem nešel do tohoto experimentu s motivací vyvrátit plochou zemi, ale zjistit, jak by svět vypadal, kdyby plochý byl. Moje simulace se pouze zaměřuje na obyčejnou perspektivu a geometrii, jelikož už zde se myšlenka ploché země rozpadá, takže v simulacích nehledejte jakékoliv optické vady nebo atmosféru. Jako první jsem v simulaci nachystal oba modely, kulatý i plochý. S kulatým to bylo jednoduché, jelikož ho perfektně popisuje věda a stačilo mi pouze jen tyto dané údaje do simulace zadat a hotovo. U plochy to byl ale větší problém, jelikož se plochozemci neshodují hromadně na jednom modelu, takže jsem použil to, co jsem viděl nejčastěji. Jako první simulaci jsem vytvořil klasický problém, a to je odplouvání lodí za horizont. Připravil jsem tedy kulatou simulaci, kde je poloměr země 6378 km a pozorovatel je 3 metry nad hladinou moře. Sledujeme tanker, který má výšku od hladiny povrchol 30 metrů. Když v simulaci tanker začne odplouvat, tak nejdřív se jeví, že je před horizontem a ve vzdálenosti 5 až 6 km se dostane na dohled horizontu, a když je ještě dál, tak za něj začne zapadat. Tanker v simulaci úplně zmizí za horizont přibližně ve vzdálenosti 25 km. Pojďme to stejné udělat na ploché simulaci. Zde máme placku, kde je její poloměr 20 000 km. Opět sledujeme 30-metrový tanker z výšky 3 metrů. Čím dál tanker je, tím menší se jeví, ale vždy na něj můžeme přiblížit a nikdy nezmizí. Může být klidně i několikrát dál, než je limit na kulaté zemi, ale vždy by měl být za perfektních podmínek při dostatečném přiblížení vidět. A jak to vypadá v realitě? Nepovedlo se mi sehnat kvalitní foťák a ani moře, rozpočet 0 korun, sorry, takže musím využít videa z internetu. Můžeme vidět, že lodě se dostanou na vrchol horizontu a poté se za něj od spodu začnou schovávat. Toto je něco, co jsme viděli v simulaci kulaté, ale v simulaci ploché ne, jelikož to není možné. Plochozemci toto odůvodňují refrakcí, jenže refrakce sice umí obraz mírně posunout nebo rozostřit, ale jak by mělo světlo schovat obrovskou loď pod vodní hladinu? Refrakce opravdu komplikuje toto pozorování, a to tím, že zrcadlí oblohu a překrývá horní části lodi. Ale toto může fungovat jen na kulaté zemi. Toto zrcadlení nemůže vzniknout tak, aby na ploché zemi schovalo celou loď a nechalo ostrý horizont. Jde to pouze, když zrcadlení vzniká za horizontem. Takže z tohoto experimentu bych řekl, že to vyhrává kulatá. Sorry, plochozemci. Moje další simulace se týká polární záře. Je to něco, o čem jsem ještě plochozemce moc neviděl mluvit, a něco, co podle mě absolutně nejde na ploché zemi vysvětlit. Co vlastně polární záře je? Nebudu to tady vysvětlovat dopodrobna, ale zjednodušeně jedná se o jev, kdy se mezi sebou začne mlátit sluneční vítr a magnetické pole země a atmosféra díky tomu začne svítit. A co je vlastně důvod, že to tu vytahuju? Minulý rok byla tato bitka obrovská. Na slunci vznikla velká erupce, která způsobila, že záře byla na zemi tak silná, že byla viditelná i z Česka. A to pouhým okem. A já ji viděl a pořádně nafotil, takže simulaci můžu porovnávat se svým vlastním pozorováním a ne jako lodě za horizontem. Polární záře se vyskytují běžně ve výškách 80 až 200 km a pouze na pólech, tedy asi 70 stupňů od rovníku.
Za těchto podmínek záře není vidět z Česka, ale při obrovských bouřích se záře zesílí tak moc, že se dostane až k 50 stupňům od rovníku a dosahuje výšek až 800 nebo někdy i 1000 kilometrů nad povrchem Země. A toto už je vidět i z Česka. Takže pojďme se podívat na mou simulaci kulaté Země. Za klidného stavu polární záře není přes zakřivení vidět. Pokud ale záři zesílíme, dostane se tak blízko a tak vysoko, že je vidět i z Česka. Vytvoří to směrem na sever takovéto obrovské sloupy, které jsou orientované podle magnetického pole Země, takže to vypadá, jako by padaly směrem od severu. A když se podíváme na mé fotografie, tak to přesně odpovídá simulaci. Takže co na to plochá Země? Jak už jsem zmiňoval, nenašel jsem moc informací o polární záři na ploché Zemi, ale co jsem zjistil je, že plochozemci vlastně nevěří na magnetické pole Země. Takže jsem prostě převedl polární záři z kulaté Země na plochou, kde to jsou prostě kolmé sloupy k povrchu a jsou ve výškách stejných jako na kulaté Zemi. Když dáme běžné výšky záře a podíváme se z Česka na sever, tak vidíme, že polární záři už takto vidíme, ale je samozřejmě nízko nad obzorem, takže by šlo říct, že se může schovávat za nějakým kopcem. Takže se pojďme podívat, jak to vypadá za sluneční bouře. Vidíme, že záře je mnohem větší, ale vidíme celý prstenec na severním pólu a dokonce vidíme i kruh na opačném pólu Země. A i když je teď polární záře až ve výšce 800 km nad povrchem, nevypadá tak vysoce jako na kulaté simulaci a hlavně v realitě. Toto je za mě další výsledek, který ukazuje, že Země fakt není plocha. Polární záře má prostě svůj unikátní vzhled i díky tvaru Země. Poslední simulací, kterou jsem si připravil, je střídání dne a noci, neboli točení kulaté Země a obíhání Slunce nad plochou Zemí. Pojďme napřed na kulatý model. Zde se počítá s tím, že Země má nějaký poloměr a otáčí se kolem své osy pod náklonem asi 23,5 stupňů oproti Slunci. Slunce je mnohonásobně větší a je neskutečně daleko. Takto nastavená simulace ukazuje zeměkouli, která je osvětlená z jedné poloviny. Pokud se budeme dívat z povrchu Země, uvidíme to, co bychom čekali. Slunce vyjde zpoza horizontu, poté putuje přes oblohu a opět zajde na druhé straně. Je to naprosto jednoduchý model a i když se zde hýbe Země, z pohledu pozorovatele na Zemi se hýbe vše ostatní. Na ploché Zemi to je jinak. Slunce je pouze 5000 km nad povrchem Země a má v průměru asi jen 50 km a krouží nad plochou Zemí. Už zde se nachází první problém. Den a noc nemají stejnou délku pro pozorovatele kdekoliv na Zemi, pokud se Slunce hýbe konstantní rychlostí. A hlavní věc, pokud se díváme z povrchu Země, tak Slunce putuje přes oblohu, ale nikdy nezapadne za horizont. A i když bude nad druhou polovinou Země, tak bude viditelné, ale světlo z něj prostě nebude tak silné, aby osvětlilo povrch Země tam, kde je pozorovatel. Je to jako když pozorujete pouliční lampu, co je od vás daleko. Vidíte ji, vidíte, že svítí, ale světlo z ní vás ani vaše okolí neosvětlí. Plochozemci schování Slunce pod horizont opět vysvětlují buď perspektivou, která takto nefunguje, jak ukazuje má simulace, anebo opět lámáním světla v atmosféře, což ale také nemůže fungovat, jelikož světlo by nedokázalo Slunce posunout o několik stupňů a schovat ho za horizont. Moje otázka tedy je, jak tyto jevy jsou vysvětlené na ploché Zemi. Nenapadá mě jediný způsob, jak může být den a noc téměř stejně dlouhý a jak Slunce může každý den vypadat, jako by zapadalo za horizont. Takže za mě tady opět vyhrává kulatý model. Toto jsou tedy všechny 3 modely, které jsem vytvořil. Víc se mi jich dělat nechtělo, jelikož tomuto tématu nechci věnovat až tak moc času. I tak jsem ho už ale takto věnoval víc, než by pro mě bylo zdravý. Doufám, že jsem vše srozumitelně vysvětlil a že vám to i třeba něco přineslo. Budu určitě rád, když toto video podpoříte a budete sdílet, ať se třeba dostanu i k samotným plochozemcům, kteří mi vše určitě rádi vyvrátí a dají mi zcela logické vysvětlení pro všechny tyto jevy. Video ovšem ještě nekončí, mám tu pro vás ještě kapitolu, kde vysvětlím podrobnosti a ukážu vám, jak simulaci můžete sami vyzkoušet. Je to ale sekce pro nerdy, takže počítám s tím, že to běžné lidi nezajímá, takže s vámi se tedy loučím. Díky za sledování a nevěřte sračkám.